desátý. Dobře. Volí, co? Thank you.
střídání v hostí hřiště u Polský hrad číslem 11, Lehovec Petr nahradí ho 15, Čerták Marek. Thank you.
Thank you.
Proč mu to neřekneš? Proč to neřekne? Se bojí nebo co? Ty snad má poradit, ne, vole? Pokyby se. Ty snad má poradit, vole, že on mohl jít toho za krku nás na červená, vole. Já jsem na to posoudil. No, to je ten čumět, vole, ty bude to čumět, vole. Celou dobu na to čumět, vole, pár tam jeden, vole. Veca, hoď je poradit, vole. Já jdu nějaký čumět, vole. Thank you.
Thank you.
na to bude dačí. Mě to jenom, že mají zbukají, ale hráči nebo co? Ty jsi takový, že po něm čaháš, víte, ale buzerant ti zastavím, jo. Thank you.
11 číslo 17 Pavel Zelený. Thank you.
Be you good!